Čas plynul jako voda a než jsme se nadáli, odcházíme ze základní školy, kde jsme prožili značnou část našeho dospívání. Vstříc střední škole, plnit si své sny a ambice, poznávat nové přátele i učitele. Ať se stane cokoliv, určitě si někdy zavzpomínáme na vás, na učitele a učitelky, co nás připravili na střední i do života. V první řadě bych chtěl poděkovat paní učitelce Rakové, která se o nás v páté třídě pečlivě starala. Někdy možná až moc. Děkujeme našim skvělým angličtinářům, panu učitelovi Heclovi a paní učitelce Krobotové. Díky vám se umíme skvěle pobavit s lidmi mimo Českou republiku. Máte náš nehynoucí respekt za váš smysl pro humor a pozitivní styl myšlení, který nám vždy dodal další sílu na studování. Pak bych chtěl poděkovat paní učitelce Štolcové, která nás svojí přísností a disciplínou perfektně naučila češtinu a znalost dob minulých. Díky paní Štolcové umíme krásně psát sloh a kdo ví, třeba díky vám z někoho bude spisovatel či jiný literární umělec. Dál děkuji panu učitelovi Pospíšilovi. Nejspíš z nás asi nebudou chemici, ale vaše hodiny byly zajímavé a vždy jsme si z nich něco odnesli. Další poděkování patří panu učiteli Řmotovi, který nám svými hodinami tělocviku dopřával odpočinek od mozkově náročnějších předmětů. Nadále děkuji panu zástupci Šimákovi. Vaše hodiny plné historek a zajímavostí si budeme pamatovat ještě dlouho. Vždy, když jsme vás měli, odnesli jsme si nějakou zajímavost nebo ponaučení. Dále děkuji paní učitelce Pokorné, která nás obohatila hodinami hudebky a výtvarky. A děkujeme, že jste to s náma vydržela. No a na závěr samozřejmě děkujeme našemu třídnímu panu učiteli Drexlerovi. Vaší paní učitelce z první třídy, která bez... která vás naučila číst, psát, počítat. Takže 1. září nastoupíte na střední školy, na učiliště, už nebudete žáci, budete studenti, případně učni. Čekají vás noví učitelé, noví spolužáci a předpokládám, že i mnohem více školní práce a studijních povinností. Jak se s nima popasujete, záleží na vás, máte všechno ve svých rukou, já myslím, že to zvládnete a že budete spokojení. Na naší škole jste dneska poslední den, od zítřka už na ní budete jenom vzpomínat, já doufám, že dobrém. Možná na vaše úspěchy, někdo třeba na neúspěchy, možná i na mimoškolní akce, na sportovní soutěže a podobně. A někdo možná třeba na to, že v době distanční výuky nemusel stávat a mohlo se učit v pyžamu a posteli. V každém případě budeme rádi, když se za námi někdy zastavíte a pochlubíte se, jak se vám daří a jak se vám vede, protože věřte tomu, že jsme celou dobu dělali všechno pro to, abychom vás na tu novou etapu, která začne v září, připravili co nejlíp. Takže děcka, já vám, jestli vám tak ještě můžu říkat, protože já když si vzpomenu na sebe, tak v 15 letech já už jsem se cítil téměř dospělý. No, ale dovolte mi to ještě. Takže děcka, přeju vám do dalšího života, ať se vám všechno daří. Takže se mějte fajn, ať se vám daří a budu se těšit, že se třeba někdy zase objevíte a pochlubíte se, nebo nás jenom pozdravíte. Ať se vám daří. Moje výtvarka na roky. Kde zase nějak pochvala? Nechtěl. Se daří pěkně. Tak se vám vyjde. Ano. Pamatuju si na tvůj reprák. Děkuju. Už je to 2 roky. Já to budu vzpomínat. Už je to 2 roky. Nebudu překládat, co v ní bylo. A to bylo anglicky? Ano, bylo to anglicky. A já se nedostal. Cože? To je to. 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 To je to
Můžete jít, jo? Jo, ne, ne, to můžeme. Děkujeme. Tady máš, děkuju. Ano, my smykám před tebou. Jdeme to? Jeden navíc, takže je tady jeden navíc, takže kdyby někdo chtěl, může si kýt. Tak to ne, ne. Nikdy si nezapomněl.